Krachovina. Dominiku, gratuluju výhře. Děkuju. Pro vás dnešní výhra je první výhra v dresu motoru. Jak se výsledku ceníte? Tak vyhráli jsme, to je super, ale samozřejmě říkám, v té třetině jsme si to úplně zbytečně zkomplikovali a zaplat pánu, jsme vyhráli a jdeme dál. Váš výkon byl jistý, v první třetině jste měl několik důležitých zákroků. Cítil jste se dobře na ledě? Jo, ale cítil jsem se jakoby fajn a říkám, jako tak člověk trénuje, že hodně trénuje, tak má natrénováno a cítil jsem se v pohodě, tak člověk se těší na ty zápasy, ještě k tomu, když tady jsou diváci, tak je to super a člověk je namusený, že může hrát roky. Do Brankyho jste se vrátil po delší pauze, po zápase se Spartou, už je tady všechno v pořádku. Všechno v pořádku. Narušilo vaše zranění nějak přípravu? Tak narušilo, tak pár dní nebo těch pár dní jsem nemohl jako nic dělat, že člověk musel odpočívat, trošku tu hlavu nechat odpočinout, ale všechno jsme říkám kontaktovat s doktorama, fyzioterapeutama, že jsme hnedka další den pracovali na tom, abych se vrátil co nejrychleji a už je všechno v pohodě. Dobře, děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji.